odstartována. 10. rozkladba. No, výjezd teda tragický. A v 11. předposlední rozkladbě bude na dráze jedna plavat Filip Závojník, zlínský plavecký klub. To, co ztratil na startě, musel prasit do háje. Bratislavský plavec, Spartak Přerov. Dráha 3, Michal Nekoksa, tělovýchovná jednota. Míšo, jedin! Stejně tak jako Ondřej Hrubý na dráze číslo Ondro. 4 i na dráze číslo 5, Karel Hlk. Na dráze číslo 6, Matěj Pajorek, Univerzita Olomouc. Co? A vítězně na